atmosféra byla super a tady do toho jsem si měl odrazit, že nás bude to publikum hnát a my se těšíme na další zápasy a musíme ty body tady doma sbírat a dneska jeden bodík, no škoda, že jsme to neudrželi. Těžko říct, no, dostali jsme nějaké dva góly prostě a asi jsme moc chtěli a báli jsme se o výsledek a když se člověk bojí, tak akorát se přivolá. Myslím si, že jsme zbytečně se zatáhli a přestali jsme hrát náš hokej, který nás dobí a bohužel tam spadlo. No. Tak snad jo, uvidíme, co další zápas, je to první zápas, takže teď je blbý se dívat na po první zápasu, jaký to bude, ale my chceme pracovat celou sezónu a nechceme se dívat na jeden zápas, takže jedeme dál a čekají nás další kvalitní soupeři a my chceme bodovat. Já si myslím, že ani jsme nebyli moc zblázení, já si myslím, že to bylo spíš, že jsme moc chtěli, ne, že neřekl bych, že jsme byli nějak zblázení a moc jsme asi na to tlačili. Bohužel Pardubice se ukázali, že jsou zkušený tým a že uměli tady ty chyby trestat a potrestali to a jako můžeme být v podstatě rádi za ten jeden bod. No, teď. Je to super, tak největší plus je to, že nemusíme někam cestovat, že se nemusíme balit na každý zápas a máme tady domácí prostředí, kus to tady výborně přichystali a během tří dnů jsme se zvládli přestěhovat do kabiny, nějak to vypadá, pomáhali jsme tady všichni na tom a pro nás jedině je dobře to, že prostě můžeme chodit a fanoušci můžou chodit konečně nakladně na hokej. My máme nějakou regeneraci před zápasem, máme se raz později, než jsme museli odjíždět takhle do Chomutova, takže pro nás mnohem pohodlnější a přijít na ten domácí zápas. No tak hlavně my mladí jsme mu hodně pomáhali, nebo neřekl bych, že hodně, ale snažili jsme se co nejvíc a samozřejmě, že všichni odvedli skvělou práci a myslím si, že jsme tady tam nechali kus každý něco a odnosili jsme to. Tak já si myslím, že tady nejde o bod, já si myslím, že tady jde o ten pocit z naší hry, že si myslím, že jsme vůbec nehráli špatně a je vidět, že prostě budeme mít lepší roli, si myslím, nebo takhle nechci ještě nic zakřikávat, myslím si, že budeme mít lepší roli, než jsme měli minulý loňský sezóny, že prostě ten tým vypadá moc dobře, si myslím já a uvidíme, co bude dál.